Dobrý den. Vítejte u pořadu Máte 5 minut. Evropský parlament tento týden hlasoval o výjimce týkající se soukromí v elektronické komunikaci. Tato výjimka umožní využívání speciálních filtrů k zachycení dětské pornografie na internetu. Chráníme děti dostatečně na internetu? Proč byla tato výjimka předložena? To jsou otázky na europoslance Tomáše Zdechovského. Dobrý den. Dobrý den. Pane europoslanče, 90% stránek, známých stránek s dětskou pornografií je vytvořeno v Evropské unii. Je to důvod, proč byla předložena tato výjimka? Tak určitě ano. Je to i další důvod je ten, že vlastně v době pandemie koronaviru ten nárůst dětské pornografie je extrémně vysoký a Evropská unie musela na to nějakým způsobem zareagovat. Byl tlak, obrovský tlak několik měsíců odborníků, především z Europolu, aby Evropská unie opravdu zareagovala na tu situaci, kdy každý den vznikalo a bylo zasíláno víc a víc pornografického materiálu, především s dětmi. Ty speciální filtry, jakým způsobem fungují k zachycení a té dětské pornografie? Tak já nejsem úplný odborník na tuto oblast, ale je potřeba říci, jak nám to vysvětlovali odborníci z Europolu. A to jsou vlastně filtry, které zachycují právě to, když je tam opravdu nějaké zneužívání dětí. Neměli by zachycovat to, když pošlete babičce, že vaše dítě se proběhlo nahý třeba na zahrádce nebo u bazénu. Chápu správně, že tento nelegální obsah v současnosti není na internetu nijak kontrolovaný? Chápete správně to, že k tomuhle tomu obsahu v případě, že je posílán třeba soukromou poštou nebo je na uzavřených komunitách, tak k tomuto obsahu se vlastně bezpečnostní složky velmi špatně dostávají. Nebylo by tedy jednodušší, kdyby obsah kontrolovali samotné internetové platformy, jako tak, Google, Facebook? Tak oni už to dělají. Google, Facebook, Twitter má speciální YouTube, mají speciální algoritmus a mají speciální roboty, které vyhledávají právě dětskou pornografii na jejich platformách, ale existují tady jiné platformy, třeba jako Pornhub nebo RedTube, kde se vlastně každou minutu natáčí stovky videí a které jsou distribuovány různým klientům a bohužel tyto platformy nemají dneska jakoukoliv snahu spolupracovat s orgány činnými v trestním řízení a nebo ten obsah odstraňují až po dlouhé době, kdy vlastně se ten obsah protočí a oni na tom vydělají desítky milionů. Takže tady je spíš tlak na to, aby vlastně tento obsah už se vůbec nikam nedostával, nikde se nerozšiřoval a aby nikde nebyl dále distribuován. Můžeme v tomto směru nějak bojovat na úrovni Evropské unie ve vplně legislativy? Tak ta legislativa se připravuje, ale zase je to běh na dlouhou trať. Je otázka opravdu velmi citlivá, kdy a jakým způsobem prolomit soukromí uživatele. Musí to být ve zcela výjimečných případech. Samozřejmě nikdo tady nechce opravdu špízlovat půl miliardy lidí, jestli si posílají to či ono, ale i s ohledem na to, aby jsme zamezili zneužívání dětí a zneužívání dětí na internetu, tak musíme přijít s nějakým legislativním řešením. Nedávno v České republice byl publikovaný dokument s názvem V síti. Co si vy osobně o ní myslíte? Já si myslím, že ukázal realitu takovou, jaká je, že prostě ukázal to, jakým způsobem prostě fungují predátoři, sexuální predátoři, a jakým způsobem vlastně i vzniká a často se vytváří určitý druh dětské pornografie a jakým způsobem může třeba vzniknout intimní videa malých dětí, které určitě na začátku nechtěly žádná videa nebo fotky někde publikovat, ale byly donuceny právě tím sexuálním predátorem. Děkuji vám za rozhovor. Také děkuji.